Dnes vás zdravím z ulice Slovenska. Jsme ve městě, ale přitom se tady budete cítit jako na vesnici. A tohle je hlavní výhoda tohoto bytu. Pojďte si ho se mnou prohlédnout. Kousek od domu je nově opravené náměstí, kde jsou obchody, dále zde najdete školu, školku, MHD, dětské hřiště i sportovní hřiště. Byt je v družstevním vlastnictví a lze jej převést do vlastnictví osobního po uhrazení doplatku anuity a revitalizace. Obývací pokoj je velký a balkon je orientovaný na východní stranu a navíc je přes dva pokoje. V rámci rekonstrukce, která proběhla před 10 lety, se vyzdělo nové jádro, čímž se rozšířila koupelna a je zde místo pro sprchový kout i pračku. V ložnice je tak akorát, vejde se zde i manželská postel. Poslední místnost bytu je tento dětský pokoj. Kuk, a je tady i druhý balkon. A pokud se vám tento byt líbil, zavolejte mi a uvidíme se spolu na prohlídce. A do té doby se mějte fajn, zdraví vás makléřka Nelka.